No tak ahoj lidi, tak jak já se mám dobře, je vlastně večer, bude asi už 8 hodin, už je dokonce po půl devátý a 6 minut, takže už vám asi nic moc neřeknu, ale dneska jsem si užívala, byla jsem u spolužačky na narozeninách, takže jsme oslavili její narozeniny. Bylo to teda v Chomutově, já jsem teď u táty v Bílině a tak mě tam dovezl. No tak jsme si tam předali vlastně dárky, jsme jí dali, potom jsme si tam měli takový malý mejdan. Dort měla z Madagaskaru, byl dobrý, vynikající. Marcipán mi tentokrát moc nejel, ale jinak byl strašně vynikající. Já teda mám marcipán ráda, nevím, proč jsem ho celý nesnědla, dala jsem si teda zebru, ale celou jsem ji nesnědla, nevím proč. Asi jsem na marcipán neměla chuť, takže jsem si nedala marcipán celý, ale trošku. Já jsem tak 3/4 marcipán. Jinak dort mi chutnal, tak jsem ho snědla celý. Eliška měla strašně hodnou maminku, že nám dala i domů ochutnat, takže jestli teda na mě kouká, tak jí moc zdravím a děkuju. Rodičům chutnal dort. Ale na těch narozeninách jsme dělali různé hry, hráli jsme si, bylo to teda vevnitř, potom jsme dělali přeměnu v pokoji, že jsme si prohlídli ten pokoj a potom jsme si řekli, třeba tady jsem vyměnila v tom pokoji, tak to musíte najít. A nebo jsme potom schovávali věci různě po bytu a museli jsme je najít. Potom jsme, každý člověk vymýšlel svůj program, který chtěl, tak jsme si vymysleli teda programy. Byla sranda, šampáně taky jsme měli, potom jsme si udělali takovou malou diskotéku a asi v 5:30 jsem šla domů, tak už to skončilo. No tak zítra, co budu dělat zítra, tak zítra je teda 10.7.2013 a zítra je středa, tak asi půjdeme s mojí tetou nakupovat a balit věci, protože ve čtvrtek ve 14:50 bychom měli odjet do Irska za mojí neteř švagrovou a bráchou. No teda, takže budeme vlastně, jí koupíme mojí neteř nějaký věci. Mojí neteř by teď mělo být asi 7 měsíců, nevím přesně, vím, že má narozeniny v listopadu, se narodila, takže vlastně to. A takže ve čtvrtek s Bohem Česko a letíme do Irska, no. Tak nevím, co bych vám ještě mohla říct, to je asi pro dnešek všechno. Tak ahoj.